já vlastně se snažím vrazit ruku dovnitř, abych se dostal sem a vrazit ruku pod něj. No, normálně. Potřebuji zaizolovat vždycky jeho rameno, než je připnu shoulder pressure. Mám tedy ruku, najdu si jeho rameno, teda jeho zápěstí a chci ho dostat na jeho rameno, abych tu ruku dostal na zem. No a jakmile mám ruku na zemi, super, svůj ruku pouštím a jdu směrem sem. Do podpaží z vrchu. Jak mám podpaží z vrchu, vycený svěru svůj ruku a dolačím jeho loket nahoru, když to zároveň se svůj rukou snažím na nohy. A chci dostat svoji ruku na zem. Je to dobrý takhle? Ono si to dá ještě znepohodlnit tím, že prohlubuju tu stupeň. Takže vlastně tím, že jsem tady, tak mám výhodu jedné věci. Mohu pokračovat buď to na triangle kdykoliv, nebo na armbar, nebo na cokoliv. Co znamená, když se dostaneme sem, posouvám se směrem on top. Máme strašáka do zemi, takže trošku horší. A já mám jednu výhodu. Co znamená, jak měla jsem tady, v té pozici, tak já můžu svoji nohu kdykoliv bezstresně dostat do zemi. Jakovat to mám, jak už je to jasnačka, můžu přicházet. Jde si on top, sednout si. Tlačím před si. Zafixuju, vyjedu on to, jak to mám, jdu pod. Ruka nahoru, vytlačuju, protlačuju svou ruku dovnitř. Tím, jak si sedím vysoko, tak mám takovýho Nelsona. Mám delu. A jak máme Nelsona, tak mám jednoduchou a výhodnou pozici na svoji nohu kdykoliv přes. A jak mám přes, vidím od toho dobrá. Tango. Celý se otáčet směrem tam a moje noha nastupuje na opačnou směr. To je opačnou směr. Má já. Když jde jako na armbar, zároveň se otáčím pryč. A pivo tu tady na oporu. A to je tam samo.